dnešního videa. V tomhle videu si zahrajeme tady tu hru. Hraju už ji docela dlouho, ale první si tady budeme vylosovat, protože každý den je něco nového. Je to úplně něco jiného, než natáčím normálně, protože si řekl, vyzkouším něco nového, ale teďka jdem zjistit, co nám padne. No pěkně, 2 granáty, já jich mám docela dost. A mám všechny zbraně kromě granátu, nebo já nevím, jestli jdou koupit nebo ne, ale dala bych to jako třeba hraju všechny, vždycky na 40, to nejtěžší. A asi budu mít jenom, a třeba budu mít tady tu, vždycky. Ježiš, já jsem levák. Já jsem se vůbec jako na to. Teďka jsem jenom koukal na to, takže jsem takovej, jako nejsem moc jako, ježiš. Moc mi to nejde, jenom vím, že dobrá taktika je pořád střelit na hlavu. Či to je prostě zabije, jinak bych dali jsme to našít fakt hodně. Jak vidíte. To je blbý, ne? Dobré. Tak. Super. Kámo, nechte mě, more. Stoupení polena, že tady střílím a on nic neví. Jako je to docela divná hra, ale tak. Tam mám ještě nějakou, která je úplně taky ještě divnější, protože potom nemůžu střílet, když udělám takovou věc. To jako, hele, jestli vám to bude líbit, tady to video, tak bych mohl natočit klidně i další díl, ale třeba jestli budete chtít v téhle hry a jestli ne, tak další hry. To na vás. A jenom omlouvám se za ten druhýho Minecraftu, on byl takový divnej. Prostě to nešlo. Super, tak no. Jdem tady, tam je další Military Arena. A jestli tady nahoře v prachách budu mít 5000, tak takovou další granátu. Tady už to mám zkoušený, tady je nejlepší způsob prostě jít. Ale ne, tak nic, ještě jednoho. Proběhne, nešně, Ježiši Kriste. Takhle vidíte krásně, jak jsem dobré chvílice. Ale krám. Super, jsem tady. Mám si sejít sniperku, ale řekl jsem si, že ne. Super. Tak asi jenom přebiju, klid, pohoda, že jo? Chill úplně. To bylo, nevadí. Už je tady zas. To je jako kulomet, kdybych měl. Tak jo. Ježiš, pardon. Kde? Já jdu do akce, tak na to. Mrtvej, nevím, kde další. Trošku mi to, že tady nemůžu prostřelit prkno. Je to se neprůstřelný. Ale jako jestli chcete, tak potom třeba bych mohl někdy, možná, natočit i mafii. Když tady dáte 500 lajků, což si myslím, že není možný, protože prostě to, tak natočím i mafii dokonce. Mafii 1. Když nevím, ale mafie asi nejde na mobilu. No prostě nějakou jinou střelečku. No i když... Ne. A další věc je, že když k ním hodně přijdu, tak si úplně někam do háje. Aha, já mám jenom zbraň, ne, to mi nelíbí. Je to moje tady. Vidíte, jak je to divný prostě. Stupně jako divný klíci. Dala jsem si challenge, samozřejmě nemám nábor, že si beru. Hej! Pistole. To je pistole z druhé světové války, to je super teda.
Některých uniformy vypadají jak ruský. Tak jako, ježiš, já mám jenom 10 životů. Děláš si prču. Dobré, tak. No, a jdeme ještě na poslední dvě. Tady to je nejtěžší, ale tady to je v pohodě. To je asi tam nejlehčí, bych možná řekl. Tak beru si teď klasickou. Tak, super, to jde pěkně. Ale nemůžu vyskočit z arény, což je škoda. Tak, jsem možná teďka málo komentoval, ale já se docela soustředím. Já mám zase polovinu životu pryč. Od kdy se mi tohle stává. Tak. Výhoda, že tady to, když podělám, tak to ani není takový problém, protože když začnu epizodu Minecraftu a bude podělaná, tak co s tím? Tak, dobrý. Jak já mám ještě takovou zbraň, to vám chci ukázat. Minigun, která byla nejdražší, no, nevím, ale je takováhle. Jo, a potom mám ještě tu zbraň, která přibíjí mega divně, jo. Jak mimozemská, tam říkám, že ho přibíjí, jo. A tak se podívejte. Nefunguje, no tak si vezmu novou. Úplně blbostně, no tady to. Což to je sniper. Jo, ona to je sniper, ono mě to předtím nešlo. Hezky. Čeho máš tu druhou sniper, to je tohle. Takováhle. No nic, tak potom to poslední dáme s snipou, to dostane. Výhoda, že když máte nějakého nepřítele, tak se snipou stačí do ní dát jednu ránu kamkoliv a je mrtvej. Tady to musím dávat hodně. Jsou to ještě 4 nepřátelé a mám 10 ran, to je super. Jako v té pořádní pušce. No super, že beru pistoli. Mokry. No tak, hej, neštrej. Je mě mafián. Nebreč. Tak super. Pálím, no. To je špatný. Ale nejhorší, že já tady nemůžu mířit, já mám jenom tohle. Což prostě není dobrý. Super. Tak a teďka je ten další. Pardon. Super. Tady ten další. Teďka dáme s sniperkou, což bude docela prča. Tak až je tady. Jak vadlo, to je hustý prostě. To trošku tady projdu, ale... Nebo vůbec tak pode mnou. To je docela často. Bych tak jsem ani nehit. To je jeden, jo. Co to je? Zkusím dát všechny na headshot. To je, myslím, docela sranda. Co si přebiju? Odkud? Co je tohle? Výhoda, že to prostě nejde prostřílet. Nic to nejde prostřílet. Ne tady. Ne, stůj. Chtěl bych to do hlavy. Tak, super. Tak a pojď sem. Tak, super. Už jich je jenom 8.
Ale já jdu asi dolů normálně do toho, měl jsem si přebírat, jsem blbej taky. Tak. No. Dobře, tak jo. Stoj, ti říkám. Super, děkuji. Tak hezky postupně dáme. Tohle. No, celá piča. Zblízka. Ne. Ale ne, tak jeden headshot není. Hezky pěkně! Druhá je, rychle moc, zdrhám, do sklepa, kde je sklep, tady je sklep, ne, není. Ale ne. Já mám jenom 22 životů kvůli tomu, že jsem se snažil dávat ty blbý headshoty. Ježiši, jeden nahoru, ne. A kde je? To je divný, odkud na mě střílí? Co to je? On střílí se zhora? Tady střílí pořád. Ty zastávky. Tu je jenom jeden. To je taky blbý, že to nedokáže sám přebíjet automaticky. 6 životů je tu jeden. Což jedna rána mi ubere cca 2 životy. Dělej! Aha. To je tady. Ne? Není? Musím si granátu, teď to vypadá, že 102, ale tak vám to ukážu. Je to prostě divný tady tahle. Jediný, kde se mu tažil prachy, je Minecraft. Nikdy jinde. Tady. Jo, nebo je ve sklepě. To tam hodně rád. Jo, je to. Super. Si ode mě všechno a